Čau lidi, já si tam mého dalšího videa. Dneska by to bylo opět z hry Friday Night Funky. Story mode nebo flip a my dáme do videa. Takže jo, dáme si hráči, no? Ne, dáme si easy volet, to určitě volet těžký. Takže úplně na hard jsme dělali tutoriál, week 1, week 2, dneska nás čeká week 3 a week 4. Takže jdeme na week 3! Na uziňáče neboli na Pika. Pikachua. Jdeme na Pikachua. Ten má dobrý songy, popravdě. To je jedna z nich. Počet? Já si dám tohle. Jestli jsem dal hard. Dobrý. Pokud se vám to bude lagovat, omlouvám se, ale nevím, jak to mám probíhat. Já se netěším na tu mami. Kámo. Jak tam totiž normálně byly ty basy na tom třetím songu, na tom posledním. Tak to bylo hrozný. A já se bojím, že to bude hrozně rychlý a... Spandy. Zelený triko jako krokodýl. A nebo jako uziňáč. Tak come on! Ještě třetí song, pojď. Bu-bu-bu-bu-bu-ba. Natáčím právě ve čtvrt na 11.
tady jsem celkem unavený, může... Takže jako... Tak to nejako! Co tu je tohle to jako? Když se vám to bude trošku lagovat, pač je to rychlý. Možná, že ne, já jsem tam teďka nekoukal na... A chci musím zůstat! Jdeme na week 4, mám tam hard nastavený. 3, 2, 1. To se nemohu nevidět. O! To je úplně stejně jako normálně. Nakonec, tak já chcípnu, a když to někdo odejde nakonec, takže ona furt žije.
myslím, že jí taky jdu pro kostra. A ještě k tomu mají typci rohy, brýle a nějakou, vypadá jak Harry Potter, pač mají na čele, vypadá to jako blesk z Harry Pottera. Každopádně vidím tohle co kolečko, jej. Ta typka, tu ne, to si dělá prdel. What the fuck? Kámo, co tohle se jako je? Já jsem říkal, že se na vás to netěším. Vidíte, jak je to rychlý. Já nevím, jestli tě nastal, jestli tě porazil, ale můžeme to nějak vyřešit, ne? Oh shit. Tak to, tak to si zvolá odpustit! To si děje, dělá, to si dělá, šprdě! Tohle se nedělej! Dál.
mommy must murder. Já jsem říkal, že se na to netěším. Pač v normálu. To tam je taky celkem. A je tam celkem ten. Je tam celkem jakoby ten bas. Takže já jsem si říkal, že pokud budu natáčet, je ještě jednou trénit fucking hard. Takže tak se na tuhle tu kravičku netěším. Každopádně jsem ráda, že jste to dokoukali až do konce. To znamená, že se vám video líbilo. Takže to vás, že vám to video líbilo. Pokud teda jo, dejte like. Odběr prosím. A komentář, jestli chcete teda ty FNF mody, žádný komentář. Vlastně na žádný video, žádný komentář nebyl, maximálně jeden. A ten nebyl nic moc. Každopádně, čau.